Americký vojenský dron, raketa Hellfire, neznámý cíl nad oceánem, raketa je odpálena, zásah je jasný, není pochyb, objekt je zasažen přímo a přesto neexploduje, nepadá, neodchyluje svou dráhu, prostě pokračuje v pohybu, jako by se nic nestalo. Není to sci-fi film, není to amatérské video nalezené online. Tento záznam byl veřejně předveden v Kongresu Spojených států před poslanci, novináři a kamerami. To, co vidíme, neumíme vysvětlit známou technologií ani fyzikou. Dnešní analýza je překvapivá a těžko vysvětlitelná. Než začneme, přihlaste se k odběru kanálu, ať nezmeškáte nové epizody a podpoříte nás. V září 2025 se ve Washingtonu konalo jedno z nejdiskutovanějších veřejných slyšení posledních let. Slyšení věnované neidentifikované anomální jevy. Letecké jevy, které jsme desítky let nazývali neidentifikovaný létající objekt. Vedla ji republikánka Anna Paulina Luna, šéfka pracovní skupiny pro odtajnění federálních tajemství. Jejím cílem je získat větší transparentnost od americké vlády a vytvořit ochranná opatření. Pro ty, kdo vypráví, co viděli, bez obav o práci či pověst. Tentokrát nešlo jen o svědectví, ale i o řešení vizuálních důkazů. A v té přeplněné místnosti před zraky poslanců, novinářů a kamer bylo ukázáno něco, co by bylo ještě nedávno považováno za sci-fi. Oficiální video z termálních senzorů vojenského dronu, nikoli uniklý či anonymní dokument, ale konkrétní důkaz předložený v Kongresu. Z tohoto videa vzniká záhada, o které dnes mluvíme. Záznam, který všechny nechal beze slov, byl pořízen 30. října 2024 u pobřeží Jemenu. Citlivá mořská oblast, střežená drony a americkým námořnictvem, je křižovatkou obchodu, vojenských akcí a strategických zájmů. Senzory dronu MQ-9 Reaper zachytili toho dne zářící kouli bez signálu, vznášející se nad oceánem. Transpondér bez identifikace. Vojenskou terminologií se jednalo o narušení vzdušného prostoru. Protokol je v těchto případech přísný. Nejdříve objekt identifikujeme, poté ho zařadíme. Pokud neodpoví ani nelze zjistit jeho původ, je považován za potenciální hrozbu. Přesně tohle se ten den stalo. Z základny přišel rozkaz. Dron MQ-9 připravil jeden ze svých střel AGM-114 Hellfire, které jsou navrženy k prorážení obrněných vozidel a ničení smrtících zbraní. Letí rychlostí asi 1600 km/h. Po odpálení je tepelná stopa střely krátce viditelná po dopadu. A zde se stane něco nevysvětlitelného. Objekt je zasažen přímo, ale nevybuchne, nespadne, ani se neodchýlí. Pokračuje nerušeně dál, jako by k útoku nedošlo. Scéna sama odporuje vojenské logice, ale následující záběry to ještě umocňují. Po nárazu záběry ukazují ještě překvapivější scénu. Raketa zasáhne objekt a některé úlomky se oddělí. Zatím na tom není nic neobvyklého, to by se dalo čekat od exploze. Ale je tu jeden zvláštní detail. Úlomky nepadají ani se nerozptylují. Sledují stejnou trajektorii jako hlavní objekt, jako by je k němu poutala neviditelná síla. Tato část nejvíc šokuje diváky sledující video zblízka. Při zásahu pevného tělesa raketou vysokou rychlostí podle fyziky nastane jedna ze dvou možností. Buď objekt exploduje na 1000 kousků, nebo se jeho trajektorie odchýlí. Nestalo se ani jedno, ani druhé. Objekt pokračoval v pohybu nerušeně dál a úlomky se chovaly, jako by stále byly jeho součástí. Technická analýza je znepokojivá. Neznáme materiál, který by takto reagoval, a chování úlomků zřejmě porušuje známé fyzikální zákony. Střela Hellfire letící rychlostí přes 1600 km za hodinu zasáhla cíl přímo a přesto ho nezničila, nezastavila ani ho nespomalila. A v tuto chvíli zbývají jen dvě možnosti. První je, že záznam je falešný, zmanipulovaný.
Ale pozor, nemluvíme o videu nalezeném na internetu, které zveřejnil neznámý bloger. Materiál byl předložen na oficiálním zasedání Kongresu Spojené státy americké. Pokud by to byl podvrh, znamenalo by to manipulaci na nejvyšší institucionální úrovni. A pak je otázka ještě znepokojivější, protože jaký je účel ukazovat poslancům a novinářům sfalšované video? Kdo by měl zájem vytvořit takovýto podvod? Zde je paradox. Kdo obvinuje věřící v pravost záznamu z konspirace a sám přijímá jeho nepravost, vlastně přiznává ještě větší spiknutí. Státní spiknutí vedené objektivními prostředky, které nikdo z nás nezná. Druhou možností je, že záznam je autentický a čelíme něčemu skutečnému, co nám zcela uniká. Raketou zasažený objekt letí dál, narušují ho úlomky stále přitahované hlavním tělesem. Něco, co pozemská fyzika jednoduše nedokáže vysvětlit. V této fázi je otázka jasná, co pozorujeme. Nejjednodušší hypotéza je, že jde o tajnou technologii Spojených států, ale toto vysvětlení neobstojí. Proč by Země nařizovala sestřelit vlastní prototyp? Nikdo přece nezničí letadlo za miliardy raketou před Kongresem. A především, pokud by to skutečně byla americká technologie, dnes bychom ji už viděli nasazenou na bojištích. Byla by to zbraň schopná změnit veškerou geopolitickou rovnováhu. Pokud tuto možnost vyloučíme, zůstává hypotéza, že patří nepřátelské mocnosti, například Rusku či Číně. I zde však narážíme na rozpor. Přelet neznámého objektu nad územím kontrolovaným Spojenými státy by znamenal vyhlášení války. A žádná mocnost by v takto napjaté historické době neriskovala eskalaci tohoto druhu. A hlavně, pokud by existovala technologie schopná odolat přímému zásahu raketou. To by znamenalo, že ten národ má absolutní převahu a zruší jakoukoliv obranu. Taková výhoda by nezůstala skrytá, už by byla využita a nárokována. Zde se objevují mnohem znepokojivější scénáře. Podle svého chování se objekt nezdá být řízen vnímající bytostí. Nevyhýbá se útoku, nezrychluje ani nemění směr. Pokračuje svou trasou, jako by byl naprogramován a nevnímal okolí. Mohli bychom tedy čelit velmi pokročilému průzkumnému dronu, který byl zkonstruován tak, aby hlídkoval naší oblohu bez jakékoliv reakce. Zde je klíčové, žádný pozemský dron by takový zásah nevydržel. Proto mnoho analytiků podporuje nejradikálnější hypotézu, že jde o technologii cizí naší civilizaci. Sonda od vnější inteligence, která pozoruje, zaznamenává a pokračuje v cestě bez ohledu na naše útoky. Možná nás nepovažuje za hrozbu. Zůstává nezodpovězená otázka. Kdo stiskl tlačítko a vydal rozkaz ke střelbě, věděl vůbec, proti čemu bojuje? Pokud nevěděl, čemu čelí. Pak je událost z 30. října 2024 opravdu znepokojivá. Protože to znamená, že americký dron střílel na neznámý cíl, aniž znal možné následky? Je tu ještě nepříjemnější možnost. Někdo možná dobře věděl, proti čemu bojuje, a možná to nebyl první pokus sestřelit takový objekt. Historie uchovává stopy podobných událostí. V roce 1967 na základně Malmström v Montáně popsalo několik svědků totéž. Zářivé objekty visely nad jadernými silosy a současně se 10 mezikontinentálních balistických raket najednou vypnulo, jako by je deaktivovala neviditelná ruka. V roce 1968 na základně Minot bylo opět pozorováno neidentifikovaný létající objekt zaznamenané radary. Stíhačky vzlétly k zachycení a vojenské systémy byly náhle vyřazeny z provozu. Nejznámější incident se stal v Iránu v roce 1976, kdy 2 stíhače F-4 pronásledovali zářivý objekt nad Teheránem. Při pokusu pilotů zaměřit objekt a odpálit rakety se palubní systémy ihned vypnuly. Po vzdálení objektu opět fungovaly. Nejde o výmysly ani legendy. Bývalí důstojníci jako Robert Salas svědčili před kongresem, že tyto události byly skutečné a zdokumentované.
Neznámé objekty přeletěly jaderné zařízení a ovládaly či vypínaly odpalovací systémy. Vzhledem k předchozím událostem video z roku 2024 nepůsobí tak výjimečně. Možná to nebyl spontánní čin, ale rozkaz zahájit palbu byl součástí známého scénáře. Reakce na přítomnost, která desítky let zpochybňuje naše chápání a odhaluje křehkost zbraní. Skutečná otázka tedy zní, jde o něco neznámého, nebo už to někdo ví a záměrně nám to tají? Událost z 30. října 2024 je výjimečná. Americká raketa byla vypálena na neznámý objekt, který let pokračoval bez změny. Událost zdokumentovaná, ukázaná v kongresovém sále, analyzovaná odborníky, diskutovaná vojáky a novináři. Ať už jde o neznámou technologii nebo manipulaci, moc se tím nemění. To, co jsme viděli, zpochybňuje naše jistoty a narušuje naše vnímání reality. V posledních letech jsme zaznamenali mnoho prohlášení, úniků i svědectví. Můžeme si myslet, že jde jen o náhody, že všechno vzniklo z chyb od podvodníků hledajících slávu, nebo si můžeme představit, že za tímto chaosem polopravd stojí nějaký záměr. Postupná příprava veřejnosti na něco většího. Myslíme si, že ten jev je skutečný. Existuje příliš mnoho svědectví, dokumentů i vojenských záznamů, než abychom to označili za kolektivní sugesci. Ale původ toho jevu zůstává stále záhadou. Nebo možná ne, možná nás provází už déle, než si myslíme. Proto hypotézy o skryté technologii ztratily důvěryhodnost. Zůstává však myšlenka, kterou je stále těžší zahnat, že tu něco nebo někdo už dlouhou dobu působí na okraji naší reality. Něco, čemu nerozumíme, ale někdo to dobře zná. A těch několik málo, kteří vědí, milují jednu věc nade vše – vytvářet zmatek. Jsme zvědaví na váš názor, napište nám do komentářů, co si myslíte. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu, dát like a sdílet ho. Každá vaše interakce je způsob, jak podpořit naši práci. U dalšího příběhu děkuji všem,